Sir Arthur Conan Doyle. Muž, který měl hodinky. Je mnoho těch, kteří si stále ještě vzpomínají na ojedinělou událost, která pod titulkem Záhada v rugby zaplnila mnoho sloupců deníku Press na jaře roku 1892. Protože se udála v době okurkové sezóny, přitahovala mnohem více pozornosti, než si zasluhovala. Ale nabídla veřejnosti směs tajemna a tragédie, která nejvíce dráždí fantazii obyčejných lidí. Nicméně čtenářský zájem poklesl, když bylo po týdnech bezvýsledného pátrání konstatováno, že nedošlo k žádnému konečnému vysvětlení události a tragédie byla zařazena do seznamu nevysvětlených a nepotrestaných kriminálních případů. Avšak čerstvá zpráva, jejíž pravdivost je nadevší pochybnost, vnesla do případu nové světlo. Před zveřejněním textu této zprávy by bylo vhodné shrnout známá fakta a osvěžit tak vzpomínky na tuto jedinečnou událost. 18. března již vzpomínaného roku 1892 odjel v 5 hodin večer vlak ze stanice Euston do Manchesteru. Byl deštivý, bouřkový den. Počasí bylo stále sychravější a nikdo, kdo nemusel, by dobrovolně nikam necestoval. Tento vlak byl ale velmi oblíbený mezi manchesterskými obchodníky, kteří se jim vraceli do města, protože cesta trvala pouze 4 hodiny a 20 minut a trasa neměla více než 3 zastávky. Navzdory nevlídnosti večera byl vlak docela plný, a to z důvodu, který jsem již dříve uvedl. Průvodčím vlaku byl ostřílený zaměstnanec společnosti, který u ní pracoval už 22 let bez jakýchkoliv problémů nebo stížností. Jmenoval se John Palmer. Bylo těsně před pátou a průvodčí se již chystal dát obvyklý signál strojvůdce, když spozoroval dva zpozdilé cestující, spěchající po nástupišti. Jeden z nich byl neobyčejně vysoký muž, oblečený v dlouhém černém kabátě s perziánovým límcem i manžetami. Jak jsem se už zmínil, večer byl velmi nevlídný a tak teplý límec vysokého cestujícího byl vyhrnut tak, aby chránil jeho krk před ostrým březnovým větrem. Vyvolával, pokud to mohl průvočí spěšným pohledem posoudit, dojem muže tak mezi 50 a 60 lety. V něm zůstalo z mládí ještě mnoho síly a energie. V jedné ruce nesl hnědou koženou cestovní brašnu. Jeho společníkem byla žena, vysoká a hrdě vzpřímená. Její chůze byla rázná a tak byla stále o krok před svým společníkem. Byla oblečena ve světle hnědém plášti a málem černém přiléhavém kloboučku s tmavým závojem, který zakrýval větší část jejího obličeje. Ti dva mohli být klidně otec a dcera. Kráčeli rychle podél řeky vagónů a nahlíželi do jejich oken, až je konečně průvočí John Palmer dohonil. Nuže, pane, pospěšte si, vlak již odjíždí, řekl. První třída, odpověděl muž. Průvočí otočil klikou nejbližších dveří. V kupé, které otevřel, seděl malý muž s doutníkem v ústech. Podoba tohoto muže se mu vryla do paměti, protože později ho byl schopen popsat i identifikovat. Věk tohoto muže mohl být mezi 34 až 45 lety. Měl ostrý nos, živou, větrem ošlehanou tvář a přesně zastřiženou červnou bradu. Oblečen byl do jakési šedé látky. Když se dveře otevřely, vzhlédl. Vysoký muž se zarazil s jednou nohou na stupátku. Toto je kuřácké kupé. Slečna nesnáší kouř, řekl, otáčeje se k průvočnímu. V pořádku, pane, řekl John Palmer. Zabouchl dveře kuřáckého kupé. Otevřel sousední, které bylo volné, a strčil oba cestující dovnitř. Ve stejném okamžiku zapískal na píšťalku a kola vlaku se dala do pohybu. Muž s doutníkem stál v okně a něco na průvočího volal, když ho míjel. Slova ale zanikla v hluku rozjezdu. Palmer naskočil do vagónu průvočího v okamžiku, kdy projížděl kolem něho. Již na ten malý incident více nemyslel.
12 minut po svém odjezdu dorazil vlak do stanice na Willesdenském železničním uzlu, kde na krátkou chvíli zastavil. Kontrola lístků jednoznačně potvrdila, že zde nikdo nenastoupil ani nevystoupil a ani žádný cestující nebyl viděn na nástupišti. V 7.14 cesta do Manchesteru pokračovala a do Rugby vlak přijel v 18.50. Express měl 5 minut zpoždění. V Rugby upoutali pozornost drážních zaměstnanců otevřené dveře jednoho kupé první třídy. Prohlídka tohoto i sousedních kupé odhalila pozoruhodnou skutečnost. Kuřácké kupé, ve kterém byl viděn onen malý, rudolící muž s černou bratkou, bylo prázdné. Až na zbytek napůl vykouřeného doutníku zde nebylo nic, co by jakkoliv připomínalo tohoto cestujícího. Vstupní dveře na protější straně kupé byly zamčeny. V sousedním nekuřáckém kupé, do kterého byla zpočátku soustředěna pozornost, nebylo žádné stopy ani po muži s perziliánovým límcem, ani po mladé ženě, která ho doprovázela. Všichni tři cestující zmizeli. Naopak, na podlaze právě toho kupé, ve kterém cestoval vysoký muž a mladá žena, byla nalezena mrtvola elegantně oblečeného, pohledného, mladého muže. Jeho tělo mělo pokrčená ramena a bylo zády opřené o druhé dveře. Lokty byly roztažené a položené na sedadlech. Kulka pronikla srdcem. Smrt musela nastat okamžitě. Nikdo toho muže neviděl nastupovat do vlaku. V jeho kapsách nebyla nalezena žádná jízdenka. Na prádle nebylo žádné označení a nebyl nalezen ani žádný doklad nebo jiné osobní věci. Nic, co by umožnilo určit jeho totožnost. Kdo to byl, odkud přišel a jak zemřel, bylo stejnou záhadou, jako to, co se stalo třem pasažérům ze zmíněných dvou kupé, kteří vyjeli před hodinou a půl z Willesdenu. Už jsem se zmínil, že nebyla nalezena žádná věc, která by pomohla toho muže identifikovat. Přesto u něho byla objevena jedna zvláštnost, které byla tehdy věnována velká pozornost. V jeho kapsách byly nalezeny šestery drahocené zlaté hodinky. Troje v kapsách vesty, jedny v kapsičce na jízdenky, jedny v náprstní kapse a jedny připevněny k levému zápěstí koženým páskem. Logické vysvětlení, že by muž mohl být kapesním zlodějem a hodinky jeho kořistí, bylo zpochybněno tím, že všechny šestery hodinky byly americké výroby a typu, který je v Anglii poměrně vzácný. Troje z nich byly značky Rochester Watchmaking Company, jedny značky Mason's Elmery, jedny bez označení a ty malé, které byly osázeny drahokamy a ozdobeny ornamenty, byly od firmy Tiffany z New Yorku. Dalším obsahem jeho kapes byl nůž ze slonoviny s vývrtkou od firmy Rogers ze Sheffieldu. Malé kulaté zrcátko o průměru asi 3 cm. Permanentní vstupenky do divadla Lyceum Theatre. Tříbraná krabička plná sirek a hnědá kožená kazeta se dvěma doutníky. A také 2 libry a 14 šilinků. Bylo zcela jasné, že ať bylo důvodem jeho smrti cokoliv, loupež to rozhodně nebyla. Jak jsem se jí zmínil, ani na jeho spodním prádle, které se zdálo být nové, nebylo žádné označení výrobce. Stejně jako na kabátě chybělo jméno Krejčího. Od pohledu to byl mladý, drobný muž s hladkými tvářemi a jemného vzhledu. Část jeho předního zubu byla nápadně vyspravena zlatem. Po objevení tragédie byly okamžitě zkontrolovány lístky všech cestujících a byl zjištěn jejich počet. Chyběly pouze 3 lístky, což souhlasilo s počtem zmizelých osob. Poté bylo expresu dovoleno pokračovat v jízdě. Byl ale určen nový průvočí, protože John Palmer byl nucen zůstat v Rugby jako svědek. Vůz, ve kterém se nacházela ona dvě inkriminovaná kupé, byl odpojen a přemístěn na vedlejší kolej. Po příjezdu inspektora Vejnyho ze Scotland Yardu a pana Hendersona, detektiva ve službách dráhy,
začalo důkladné vyšetřování všech okolností. Bylo nepochybné, že zde byl spáchán zločin. Kulka, která byla pravděpodobně vystřelena z malé pistole nebo revolvéru, byla vypálena z takové vzdálenosti, že nedošlo k ožehnutí oděvu. Zbraň nebyla nikde nalezena a to jednoznačně vyloučilo teorii o možné sebevraždě. Po hnědé kožené cestovní brašně, kterou průvočí viděl v ruce vysokého muže, nebylo ani památky. Slunečník patřící ženě byl nalezen ve stojanu, ale jinak se nenašla žádná stopa po přítomnosti původních cestujících. Kromě záhadného zločinu to byla ještě otázka, jak a proč tři cestující, z toho jedna žena, mohli opustit vlak a nikdo jiný přistoupit během nepřerušené jízdy mezi Willesdenem a Rugby. To byla záhada, která vyvolávala zvědavost mezi nejširší veřejností a stala se příčinou mnoha spekulací v londýnském tisku. Průvodčí John Palmer uvedl při vyšetřování některá fakta, která mohla záležitost alespoň trochu osvětlit. Podle jeho výpovědi existovalo jedno místo mezi obcemi Tring a Cheddington, kde musel vlak z důvodu nějaké opravy trati zpomalit na rychlost pod 10 mil. V tomto místě bylo prakticky možné pro muže, ba dokonce i pro výjimečně zdatnou ženu, opustit vlak bez vážnějšího zranění. Je také pravda, že skupina traťových dělníků pracovala na trati a že nic neviděli. Jejich zvykem ale bylo stát mezi kolejemi a otevřené dveře byly na vnější straně trati. Protože se jí stmívalo, bylo možné, že mohl někdo z vlaku vyskočit, aniž by ho dělníci spatřili. Strmý násep trati by každého před zraky kopáčů okamžitě skryl. Průvočí dále vypověděl, že na nástupišti v železničním uzlu Willesden bylo velmi rušno, i když se myslí, že nikdo nenastoupil ani nevystoupil. Bylo docela dobře možné, aby nějaký pasažér mohl přejít z jednoho kupé do druhého. A nebylo neobvyklé, že si někdo vykouřil svůj doutník v kuřáckém kupé a když vlak zastavil, přešel do čistého vzduchu v nekuřáckém. Budeme-li předpokládat, že muž s červenou bratkou toto ve Willesdenu provedl a napůl vykouřený doutník na podlaze se zdá tuto domněnku potvrzovat. Pak mohl přejít do nejbližšího oddělení a tak by se ocitl ve společnosti dvou aktérů tohoto dramatu. Takže počátek události si můžeme představit bez většího narušení pravděpodobnosti děje. Ale druhou část, která by vysvětlila, jak se vše v konečné fázi seběhlo, nedokázal vysvětlit ani průvočí, ani zkušený detektiv. Pečlivé prozkoumání trati mezi Willesdenem a Rugby přineslo jeden poznatek, který mohl mít, ale také nemusel, zvláštní význam pro vyšetřování tragédie. Blízko Tringu, to je právě místo, kde vlak výrazně zpomalil, bylo u paty náspu nalezeno malé kapesní vydání Bible, velmi ohmatané a opotřebované. Bylo vydáno biblickou společností v Londýně a obsahovalo věnování napsané na vnitřní straně. Od Johna Ellise 13. ledna 1856. A pod tím bylo napsáno James 4. července 1859. A pod tím Edward 1. listopadu 1869. To vše bylo napsáno stejným rukopisem. Byla to jediná stopa, kterou policie získala, pokud to ovšem můžeme považovat za stopu. Koronerův verdikt. Vražda jednou nebo více neznámými osobami byl neuspokojivým koncem tohoto neobyčejného případu. Inzerát, v němž byla vypsána odměna, ani další pátrání nepřinesly žádný výsledek. A nenašlo se nic, co by poskytlo pevný základ pro úspěšné vyšetřování. Bylo by však chybou domnívat se, že o této události nebyly vytvořeny žádné teorie. Naopak, jak anglický, tak americký tisk oplýval návrhy a domněnkami, z nichž většina ale byla viditelně absurdních. Skutečnosti, že nalezené hodinky byly americké výroby a že se vynořily nějaké nejasnosti ve spojitosti se zlatou plombou v předním zubu,
naznačovaly, že zemřelý mohl být občanem Spojených států. Ačkoliv jeho prádlo, oblek i boty byly nepochybně anglické výroby. Kdo si přišel s teorií, že byl ukrytý pod sedadlem a že, když byl objeven, byl z nějakého důvodu, například, že vyslechl hovor, který odhalil přísně střežené tajemství, zabit svými spolucestujícími. Když bychom spojili tento děj se známou zuřivostí a prohnaností anarchistických a jiných tajných společenství, potom tato teorie zní stejně věrohodně jako jakákoliv jiná. Skutečnost, že muž neměl lístek, by odpovídala teorii, že šlo o spiklenecký, nihilistický spolek, v jakých, jak známo, hrají ženy důležitou úlohu. Z výpovědi průvodčího však bylo jasné, že by tam musel být tento muž ukryt již před příchodem ostatních. Je velmi nepravděpodobné, že by spiklenci zabloudili do kupé, ve kterém už byl neznámý ukryt, pouze omylem. Navíc takové vysvětlení ignoruje přítomnost muže v kuřáckém kupé a neskýtá vůbec žádný důvod pro jeho zmizení. Policie neměla problém dokázat, že taková teorie není v souladu s fakty a nebyla schopna při nedostatku jiných důkazů podat alternativní způsob vysvětlení. V Daily Gazette otiskli dopis podepsaný věhlasným kriminálním vyšetřovatelem, který v té době vyvolal značnou diskuzi. Vytvořil hypotézu, která byla alespoň duchaplná, a já nemohu udělat nic lepšího, než zde uvést jeho plné znění. Ať je pravda jakákoliv, musí se jednat o nějakou neobvyklou až vzácnou shodu okolností, takže si můžeme dovolit bez váhání použít následující přístup. Při absenci faktů se musíme vzdát analytické nebo vědecké metody vyšetřování a musíme se na problém podívat metodou syntézy. Krátce řečeno, místo toho, abychom shrnuli známé skutečnosti a z nich odvozovali, co se stalo, musíme si vymyslet nějaké vysvětlení, pokud samozřejmě bude v souladu se známými okolnostmi. Následně můžeme takové vysvětlení porovnat s novými fakty, která se mohou ještě objevit. Pokud budou všechna postupně do sebe zapadat, je pravděpodobné, že jsme na správné stopě. A s každým novým faktem se bude tato pravděpodobnost geometrickou řadou zvyšovat až do konečného a nevyvratitelného vyřešení případu. Zbývá nejpozoruhodnější fakt, jemuž bohužel nebyla věnována taková pozornost, jakou by si zasloužil. Je to osobní vlak jezdící mezi Harrow a King's Ledgely, který musel Express předjíždět právě v době, kdy kvůli opravě trati snížil rychlost na 8 mil v hodině. Dva vlaky tedy jeli stejným směrem v téže chvíli po sousedních kolejích, zhruba shodnou rychlostí. Jak každý z nás na základě vlastní zkušenosti ví, může za těchto okolností velmi zřetelně vidět cestující ve vozech jedoucích po vedlejší kolej. Lampy expresu byly totiž rozžaty už ve Willesdenu. Takže takové kupé bylo jasně osvětleno a každý mohl zvenku jasně vidět, co je uvnitř. Postup událostí, jak jsem je zrekonstruoval, probíhal asi následovně. Mladý muž s neobvyklým počtem hodinek cestoval sám v kupé pomalého vlaku. Jeho jízdenka, stejně jako doklady, rukavice a další osobní věci, byly, předpokládejme, vedle něho na sedadle. Byl to pravděpodobně Američan mdlého rozumu, neboť nadměrné nošení klenotů je prvotním symptomem některé formy mánie. Když tak seděl, nahlížel do oken vozů expresu, které, z důvodu stavu kolejí, jeli po vedlejší trati stejnou rychlostí jako jeho vlak. Najednou v něm uviděl nějaké lidi, které znal. Budeme předpokládat, abychom vyhověli naší teorii, že ti lidé byli žena, kterou miloval, a muž, kterého nenáviděl, a který nenáviděl jeho. Mladý muž byl popudlivý a impulzivní. Otevřel dveře svého kupé, přeskočil ze schodů svého vozu na schody expresu. Otevřel dveře a vnikl do společnosti těch dvou lidí. Takový čin, za předpokladu, že vlaky jeli stejnou rychlostí, není tak nebezpečný, jak se může zdát. Tímto způsobem jsme dostali mladého muže bez jízdenky do kupé,
ve kterém cestovali starší muž a mladá žena. Není obtížné si představit, jaká divoká scéna následovala. Je možné, že cestujícím párem byli také Američané. Zdá se to pravděpodobnější, protože muž měl u sebe zbraň, což je v Anglii neobvyklé. Pokud je náš předpoklad o začínající duševní poruše správný, mladík staršího muže pravděpodobně napadl. Výsledkem ale bylo, že starší muž ve střelce zastřelil. Potom i s mladou ženou zmizeli z vagónu. Když budeme předpokládat, že se to vše událo velice rychle a že vlak měl stále nízkou rychlost, nebyl pro ně problém z něho vyskočit. I žena může vyskočit z vlaku, když jede rychlostí 8 mil za hodinu. Z vlastní praxe vím, že to je možné. Nyní do tohoto děje musíme ještě včlenit muže v kuřáckém kupé. Předpokládejme, že až dotud je rekonstrukce této tragédie pravdivá. Ale přítomnost dalšího muže nic nemění na vyslovených závěrech. Tento muž viděl mladého muže, jak přeskočil z vlaku na vlak a jak otevřel dveře sousedního kupé. Potom uslyšel výstřel z pistole a tak z vlaku vyskočil, aby je mohl pronásledovat. A proč jsme o něm od té doby už neslyšeli? Možná přišel o život při pronásledování dvojice. Možná, a to je pravděpodobnější, si uvědomil, že není dobré se do takového případu zaplést. Je to už maličkost, kterou v současné době nedokážeme vysvětlit. Přiznávám, že tato teorie má jisté malé trhliny. Na první pohled se může zdát nepravděpodobné, že by se v takovém vypjatém okamžiku vrah při útěku zatížil hnědou koženou cestovní brašnou. Moje odpověď je, že si asi byl dobře vědom, že kdyby byla brašna nalezena, byla by zjištěna jeho totožnost. Z jeho pohledu bylo tedy absolutně nutné, aby ji vzal sebou. Moje teorie stojí i padá v souvislosti s chybějící jízdenkou, a proto jsem vyzval železniční společnost, aby provedla důkladné vyšetřování, zda byla nalezena v osobním vlaku jezdící mezi Harrow a King's Ledgely 18. března jízdenka, ke které se nikdo neohlásil. Pokud by byla nalezena, pravdivost mého vysvětlení by se prokázala. Pokud ne, moje teorie může být stále ještě správná. Mladík mohl totiž cestovat bez jízdenky, nebo je mohl ztratit. Na tuto dokonale zpracovanou a pravděpodobnou teorii policie a železniční společnost odpověděli, že za prvé žádná jízdenka nebyla nalezena, za druhé, že osobní vlak nikdy nejel souběžně s rychlíkem. A za třetí, že osobní vlak byl zdržen ve stanici King's Ledgely a expres se kolem něho myhl rychlostí 50 mil za hodinu. Tak zaniklo jediné uspokojivé vysvětlení a bez jakýchkoliv nových zjištění uplynulo 5 let. Nyní se konečně objevila zpráva, která osvětluje všechna fakta a která je zcela určitě autentická. Je to dopis odeslaný z New Yorku a adresovaný témuž vyšetřovateli, jehož teorii jsem výše citoval. Zde je jeho plné znění s výjimkou 2 úvodních odstavců, které jsou osobní povahy. Jistě mi prominete, že nebudu uvádět skutečná jména. Mám k tomu sice méně důvodů než před 5 lety, kdy ještě žila moje matka, ale přesto je lepší zachovat v tajnosti některé indicie. Jsem vám dlužen vysvětlení případu, protože vaše teorie byla špatná, přestože byla velice důmyslně vykonstruována. Musím se ale vrátit v čase trochu zpět, máte-li všemu porozumět. Moji rodiče pocházeli z Bucksu v Anglii a emigrovali do států počátkem 50. let. Usadili se v Rochesteru ve státě New York, kde můj otec řídil velký obchod s drogistickým zbožím. Měl pouze 2 syny, Jamese, což jsem já, a mého bratra Edwarda. Byl jsem o 10 let starší než můj bratr. Po smrti otce jsem převzal vůči bratrovi svým způsobem roli otce já. Bratr byl veselý, odvážný chlapec. Jedno z nejnádhernějších stvoření, jaké kdy žilo. V jeho charakteru ale byla jistá slabá místa, která se stále rozrůstala a rozrůstala, jako plíseň na síru, a nebylo nic, co by je mohlo zastavit.
Matka to viděla stejně jasně jako já, ale kazila ho stále dál, protože mu nedokázala nic odmítnout. Dělal jsem, co jsem mohl, abych ho udržel na úzdě, ale on mne za tu snahu nenáviděl. Nakonec nad sebou ztratil kontrolu a nebylo nic, co by ho zastavilo. Odešel do New Yorku. Zde to s ním šlo rychle, od 10 k 5. Zprvu pouze vedl zahálčivý život. Potom se z něj stal kriminálník a po delším roce nebo dvou se stal jedním z nejznámějších mladých loutků ve městě. Dělal volavku Spirouovi McCoyovi, který byl šéfem nejznámější skupiny profesionálních falešných hráčů a všehoschopný darebák. Věnovali se karbanu a navštěvovali nejlepší hotely v New Yorku. Můj bratr byl vynikající herec. Mohl získat vyhlas, kdyby si zvolil tuto profesi. A tak hrál roli mladého anglického šlechtice, jednoduchého mladíka ze západu či studenta univerzity. Zkrátka cokoliv, co se mohlo hodit McCoyovým záměrům. Jednoho dne se oblékl jako dívka a sehrál roli volavky tak dokonale, že se to později stalo jejich nejoblíbenějším číslem. Byli za dobře jak s policií, tak s velmi vlivnou organizací Tamany. Jejímiž členy byly mafiánští bosové ovládající politiku. Zdálo se, že je už nic nezastaví. Bylo to sice v době před činností Lexowovy komise, ale pokud jste měli ty správné styky, mohli jste tehdy beztrestně dělat, co se vám zachtělo. Žádné problémy by nebyly, kdyby se drželi karet a New Yorku, ale oni musí zajet do Rochesteru a zde padělat podpis na nějakém šeku. Udělal to můj bratr, ačkoliv bylo každému jasné, že to bylo pod vlivem Spirouva McCoye. Vykoupil jsem tento šek a přiznávám, že mě to stálo pěkné peníze. Po této události jsem navštívil bratra, položil jsem šek před něho na stůl a přísahal jsem mu, že ho udám, pokud i hned nevypadne ze země. Nejdříve se všemu jenom smál, pak řekl, že ho stejně neudám, protože by matce puklo srdce. A to já přece nedopustím. Ujistil jsem ho však, že srdce naší matky je již stejně zničené. A já, že jsem v této záležitosti neústupný. Raději ho uvidím v rochesterském vězení, než v newyorském hotelu. Takže nakonec ustoupil a slavnostně mi slíbil, že se již nikdy se Spirouem McCoyem nesetká. Že odjede do Evropy a začne se živit poctivým obchodem, který mu pomohu sehnat. Okamžitě jsem ho odvezl k rodině svého přítele Joea Wilsona, který je vývozcem amerických hodinek a hodin, a přiměl jsem ho, aby dal Edwardovi zastoupení své firmy v Londýně, nějaký menší plat a 15% podíl z veškerého zisku. Způsoby a vystupování bratra byly natolik důvěryhodné, že si starého muže ihned získal a během týdne odjel do Londýna s pouzdrem plným vzorků. Zdálo se mi, že záležitost se šekem skutečně mého bratra vyděsila a že mu tato událost dala šanci vrátit se na poctivou cestu životem. Matka s ním hovořila a to, co mu řekla, ho velice dojalo, protože ona byla pro něho vždy tou nejlepší matkou a on velkým trápením jejího života. Já jsem však věděl, že Spirou McCoy měl na Edwarda velký vliv. Dostal šanci živit se poctivou prací, ale všechno záleželo na tom, jestli se podaří úplně přerušit jejich vzájemné kontakty. Měl jsem přítele v newyorském detektivním sboru a od něho jsem měl o McCoyovi veškeré informace. Když jsem se během bratrovy 14-denní plavby doslechl, že McCoy si najal kajutu na Etruri, byl jsem si jistý, že odjel do Anglie se záměrem přemluvit Edwarda, aby se vrátil k tomu, co opustil. Okamžitě jsem se rozhodl jet také a prosadit svou autoritu proti McCoyově. Věděl jsem, že to bude ztracený boj, ale byl jsem přesvědčen, a moje matka také, že je to moje povinnost. Poslední večer s matkou jsme strávili v modlitbách za můj úspěch. Potom mi dala svoji Bibli, kterou jí věnoval můj otec v den jejich svatby ve Staré Vlasti, aby byla neustále blízko mého srdce. Plavil jsem se společně s McCoyem,
a bavil jsem se tím, že jsem mu během plavby kazil jeho drobné podvody. Hned první noc jsem přišel do kuřáckého salonu a našel jsem ho v čele karetního stolku s půl tuctem mladých mužů, kteří byli na cestu do Evropy vybaveni plnými peněženkami a prázdnými hlavami. Byl připraven na velký zisk a ten by mu byl také spadl do klína. Ale překazil jsem mu to. Pánové, řekl jsem, jste si vědomi, s kým zde hrajete? O co vám jde? Starejte se o své záležitosti, řekl jeden z nich rozlobeně. No tak dobře, kdo je to? Zeptal se jeden z těch naivních mladíků. Je to Spiro McCoy, jeden z nejznámějších falešných hráčů ve státech. Ten vyskočil z lahví v ruce, ale uvědomil si, že pluje pod vlajkou konzervativní staré vlasti, kde ctí pořádek a zákon a kde nevládne tamany. Vězení a šibenice čekají na každého násilníka a vraha a z paluby zaoceánské lodi není možno nikam uniknout. Dokažte svá slova, vy, zasyčel. Dokážu, odpověděl jsem. Pokud si vyhrnete pravý rukáv až k rameni, dokážu to. Zbledl a už neřekl ani slovo. Abyste rozuměli, v těchto záležitostech jsem o leccem informován a věděl jsem proto o mechanismu, který on, stejně tak jako většina ostatních falešných hráčů, používá. Je to guma protažená dolů rukávem a připevněná svorkou těsně nad zápěstím. Právě pomocí tohoto mechanismu se snadno zbaví karet, které nechce, a nahradí je vhodnými kartami z jiné skrýše. Byl jsem si jist, že to tak je, a také to tak bylo. Proklel mě, odplížil se ze salonu a už ho nikdo během plavby neviděl. Alespoň pro tentokrát jsem nad McCoyem vyhrál. Ale brzy se mi pomstil, protože v ovlivňování mého bratra mě po všech stránkách předčil. Edward žil řádným životem v Londýně pouze několik málo prvních týdnů, ve kterých se mu podařilo provést několik zdařilých obchodů s americkými hodinkami. To vše až do doby, než jeho cestu opět skřížil ten darebák. Snažil jsem se tomu zabránit, jak nejvíce to šlo, ale marně. Další událost, o které jsem se dozvěděl, byl skandál v jednom z hotelů v Northumberland Avenue. Obchodního cestujícího tam obrali o pěknou sumu dva společní falešní hráči. Případu se ujal Scotland Yard. Četl jsem o tom ve večerních novinách a ihned jsem nabyl jistoty, že můj bratr a McCoy opět jedou ve starých kolejích. Spěchal jsem okamžitě do Edwardova pronájmu, kde mi řekli, že odešel společně s nějakým vysokým gentlemanem. V němž jsem poznal McCoye. Opustil podnájem a všechny věci si odnesl. Majitelka penzionu zaslechla několik příkazů, které dal drožkáři. Cílem cesty bylo nádraží Euston. Náhodně zaslechla vysokého muže říkat něco o Manchesteru. Domnívala se, že by to mohl být cíl jejich cesty. Zběžný pohled do jízdního řádu mi řekl, že nejbližší vlak pojede v 17.00, i když možná jeli vlakem v 16.35. Protože jsem na nádraží nenašel ani stopy po nikom z nich, použil jsem tento spoj. Předpokládal jsem totiž, že odjeli tím předchozím vlakem. A tak jsem se rozhodl je následovat do Manchesteru a pátrat tam po nich v místních hotelích. Snad ještě existuje poslední možnost záchrany mého bratra v tom, že mu připomenu, co matce slíbil. Mé nervy byly napjaty a já si zapálil doutník, abych je sklidnil. A právě v okamžiku, kdy se vlak začal rozjíždět, se dveře mého kupé prudce otevřely a před nimi se na nástupišti objevil můj bratr a McCoy. Oba byli přestrojeni, protože věděli, že londýnská policie po nich jde. McCoy měl vysoko vyhrnutý parziánový límec, ze kterého mu vykukovaly pouze oči a nos. Můj bratr byl oblečen jako žena. Černý závoj mu zakrýval polovinu tváře, ale to mě samozřejmě neoklamalo ani na chvíli, protože jsem věděl, že takový převlek často používal i dříve. Vyskočil jsem, ale McCoy mě poznal. Něco rychle řekl a průvočí přibouchl dveře. Byli uvedeni do vedlejšího kupé. Pokoušel jsem se ještě voláním na průvočího zastavit vlak, ale bylo příliš pozdě.
neboť kola již byla v pohybu. Když jsme zastavili ve Willesdenu, okamžitě jsem se přesunul do sousedního kupé. Udělal jsem to, aniž bych byl viděn, což nebylo obtížné, protože stanice byla plná lidí. McCoy mě pochopitelně očekával a tak strávil celý čas jízdy mezi Eustonem a Willesdenem tím, že se snažil zatvrdit srdce mého bratra a poštvat ho proti mně. Jsem o tom přesvědčen, protože ještě nikdy nebyl bratr tak zatvrzelý a neochotný změnit názor. Zkoušel jsem to i ono. Vykreslil jsem mu život v anglickém vězení, popsal zármutek matky, až jí přinesu takovou zprávu. Říkal jsem všechno možné, čím bych obměkčil jeho srdce, ale vše zbytečně. Seděl tam se strnutým úšklapkem na své tváři, zatímco Spiro McCoy na mě každou chvíli házel posměšné pohledy nebo nějakým slovem popíchl mého bratra k větší odvaze v jeho rozhodování. Proč nepůsobíte v nedělní škole? Zeptal se ironicky a jedním dechem pokračoval k bratrovi. Myslíš si, že nemáš vlastní vůli? Pořád si pro něho jenom ten malý bratr a on si myslí, že si s tebou může dělat, co chce. Stále si ještě nepamatuje, že jsi dospělý muž, stejně jako on. Tato slova mě vyprovokovala k rázné odpovědi. Mezitím jsme opustili Willesden, protože diskuse zabrala určitý čas. Přestal jsem se ovládat a poprvé v životě jsem ukázal mému bratrovi svou drsnější stránku. Možná by bylo lepší, kdybych to udělal dříve a častěji. Muž, zvolal jsem. Jsem rád, že mě v tom tvůj přítel ujistil, protože jinak bych si myslel, že mám před sebou nějakou školačku. Nepředpokládám, že je vůbec někde v této zemi opovržení hodnější bytost než ty, jak tu sedíš, v těchto dětinských šatičkách. Zčervenal. Přece jenom byl marnivý a zalekl se výsměchu. Je to jenom převlek, řekl a svlékl jej. Bylo nutné obelstít policii a nebyla jiná možnost, jak to udělat. Sundal klobouček se závojem a spolu s pláštěm vše zbalil do hnědé brašny. Rozhodně to nepotřebuje mít na sobě, pokud nepůjde kolem průvočí, řekl. Ani potom, odpověděl jsem. Vzal jsem brašnu a vší silou jsem ji vyhodil z okna. A nyní, řekl jsem, už nikdy nebudeš ze sebe dělat nějakou Mary Jane. V tom ti zabráním. A pokud by tato maska byla tím, co rozhoduje mezi tvou svobodou a vězením, potom půjdeš do vězení. Toto byl způsob, jak ho zvládnout. I hned jsem vycítil, že mám převahu. Jeho poddajná povaha se mnohem dříve podrobí hrubosti, než naléhavé prosbě. Zčervenal studem a oči se mu zalily slzami. Ale moji převahu pochopil také McCoy a odhodlal se mi zabránit v dalším hovoru. Je to můj kámoš a vy ho nebudete zastrašovat. Zvolal. On je můj bratr a vy ho nebudete ničit, odpověděl jsem rázně. Jsem přesvědčen, že pobyt ve vězení je ten nejlepší způsob, jak vás udržet od sebe. A o to se také postarám a nebude to moje chyba. Tak vy mě chcete prásknout? Zakřičel a ve stejném okamžiku vytáhl revolver. Vrhl jsem se po jeho ruce, ale bylo už příliš pozdě. Uskočil jsem stranou. V tom okamžiku vystřelil a kulka mířená na mě prolétla srdcem mého nešťastného bratra. Klesl bez hlesu na podlahu vozu. McCoy i já, oba stejně vyděšeni, jsme si k němu klekli každý z jedné strany a snažili se objevit nějaké známky života. McCoy ještě držel v ruce nabitý revolver. Ale jeho vztek vůči mně a moje zášť vůči němu byly pohlceny touto náhlou tragédií. Byl to on, kdo si první uvědomil situaci. Vlak v té době jel z nějakého důvodu velmi pomalu a on v tom uviděl svoji příležitost k úniku. Okamžitě otevřel dveře, ale já jsem byl stejně rychlý jako on. A tak jsme oba současně seskočili ze stupátka a kutáleli se v obětí dolů po strmém náspu. Dole jsem se udeřil o kámen a už si nic víc nepamatuji. Když jsem přišel k sobě, ležel jsem u jakéhosi nízkého keře blízko trati a někdo mi utíral hlavu vlhkým kapesníkem. Byl to Spiro McCoy.
Nechci, abyste umřel, řekl. Nechci mít na svých rukou během jednoho dne krev vás obou. Miloval jste vašeho bratra, o tom nepochybuji. Ale nemiloval jste ho ani o chlup víc než já, ačkoliv můžete říct, že jsem to projevoval podivným způsobem. Rozhodně teď, po jeho smrti, zůstal pro mě svět strašně prázdný a je mi jedno, jestli mě předhodíte Katovi nebo ne. Při pádu si podvrknul kotník a tak se mé seděli, on s nepoužitelnou nohou a já s hučící hlavou. A povídali jsme si tak dlouho, až se moje hořkost pomalu začala měnit v něco jako sympatii. K čemu by bylo pomstít se za bratrovu smrt muži, kterého se dotkla stejně bolestně jako mě. Posléze, jak se mi postupně rozjasňovala hlava, začal jsem si také uvědomovat, že nemohu proti McCoyovi udělat nic, co by se nedotklo mě nebo mojí matky. Jak bychom ho mohli obvinit bez toho, aniž by byla zveřejněna spoluúčast mého bratra? Věc, kterou jsem si přál ze všeho nejméně. Bylo skutečně v jeho i v našem zájmu tuto záležitost co nejvíce ututlat. A tak jsem se ze mstitele zločinu stal spiklencem proti spravedlnosti. Místo, kde jsme se nacházeli, byla jedna z bažantic, které jsou ve staré vlasti tak běžné. Zatímco jsme ve tmě šmátrali kolem sebe, abychom našli cestu pryč, začal jsem s vrahem mého bratra vymýšlet způsob, jak celou záležitost utajit. Podle toho, co říkal, jsem si brzy uvědomil, že pokud v kapse mého bratra nezůstaly nějaké papíry, o kterých nevíme, potom není nic, podle čeho by ho policie mohla identifikovat nebo zjistit, jak se sem dostal. Jeho lístek byl v McCoyově kapse a stejně tak lístek od zavazadla, které zanechali v úschově na nádraží. Jako většina Američanů i on věděl, že je levnější a snadnější koupit si oblečení a jiné osobní věci v Londýně, než je tahat sebou z New Yorku. Takže všechno jeho prádlo i oblečení bylo nové a bez označení. Zavazadlo, které obsahovalo jeho převlek a které jsem vyhodil oknem, zapadlo mezi ostružinové keře, kde dosud zůstalo ukryto, nebo ti možná odnesl nějaký tulák. Možná ho našla i policie, ale nezabývala se jim. V každém případě jsem o tom nečetl v žádných londýnských novinách. Pokud jde o holinky, ty byly součástí kolekce, kterou dostal pro potřeby obchodování. Možná i proto je měl sebou při cestě do Manchesteru. Ale už je příliš pozdě na to, abychom to řešili. Chápu policii, že případ nevyřešila. Jinak to ani dopadnout nemohlo. Zůstala tam pouze jedna malá stopa, kterou mohli sledovat, ale příliš malá. Mám na mysli to malé kulaté zrcátko, které našli v kapse mého bratra. Není přece obvyklé, aby takovouhle věc u sebe nosil mladý muž, že ano? Ale každý hráč karet by vám řekl, co takové malé zrcátko znamená v rukou falešného hráče. Když si při hře sednete kousek od stolu a položíte si malé zrcátko do klína sklem nahoru, můžete při rozdávání karet vidět všechny karty, které dáváte spoluhráčům. Není potom těžké zvýšit sázku, když znáte jejich karty. Je to tak důležitá část výbavy falešného hráče jako guma se sponkou v rukách Spearow a McCoye. Kdyby si policie dala toto do souvislosti s nedávnými podvody v hotelích, mohla mít v ruce důležitou stopu. Myslím, že už více není potřeba vysvětlovat. Té noci jsme se dostali do vesnice Emersham, kde jsme se vydávali za dva muže na pěší túře. Potom jsme nenápadně přijeli do Londýna, odkud McCoy odjel do Káhyry a já jsem se vrátil do New Yorku. Moje matka zemřela o 6 měsíců později a jsem rád, že mohu říct, že se nikdy nedozvěděla o tom, co se skutečně stalo. Žila v iluzi, že se Edward poctivě živí v Londýně a já jsem neměl to srdce říct jí pravdu. Nikdy nepsal a protože nepsal opravdu nikdy, nebylo jí to podezřelé. Jeho jméno bylo to poslední, co vyslovila, než zemřela. Je ještě jedna věc, pane, o kterou vás chci požádat a považoval bych to za protislužbu, za toto mé vysvětlení. Pokud to pro mě můžete udělat, vzpomeňte si na tu Bibli, která tam byla nalezena.
Vždy se mi nosil v náprsní kapse. Musel se mi ztratit při tom pádu. Má pro mě mimořádnou cenu, protože je to rodinná památka, do které můj otec zapsal datum mého a bratrova narození. Přál bych si, abyste na správném místě podal žádost o vydání a poslal mi. Pro nikoho jiného nemá žádnou cenu. Pokud ji pošlete na adresu Pan X, Bessenova knihovna, Broadway, New York, určitě se mi dostane do rukou. Sir Arthur Ignatius Conan Doyle byl britský spisovatel, proslulý především příběhy o Sherlocku Holmesovi, jež zásadně ovlivnili podobu detektivního žánru. Narodil se 22. května roku 1859 v Edinburghu, ve Skotsku ve Spojeném království, a zemřel 7. července roku 1930 v Crowborough, Sussex, Spojené království. Život ohraničený těmito dvěma daty naplnil vrchovatě nejen tvůrčí prací spisovatele, ale i rozsáhlou občanskou aktivitou, která mu ve své době přinesla mezinárodní proslulost a inspirovala Francouze k tomu, že pro něho vymysleli přezdívku Dobrý obr. Navštěvoval Stonyhurstskou školu. Medicínu studoval na Edinburské univerzitě a říká se, že diagnostické metody jednoho z tamnějších profesorů ho přivedly na ideu dedukční metody, které později v jeho knihách s takovým zdarem užíval Sherlock Holmes. Lékařskou ordinaci si zprvu otevřel v Saucí a psát začal právě v době, kdy čekával na pacienty. Světová sláva, kterou sklidil za své knihy, korunovala už jen širokou popularitu člověka s pozoruhodně vznešenými cíly. Mnohdy byl poslední nadějí zločinců, kteří žádný zločin nespáchali, ale nedokázali se vymknout z osidel soudní mašinérie. Stačí připomenout jeho úsilí dokázat nevinu v případě Oscara Slettera. Aktivně se zabýval sportem v době, kdy to zdaleka nebylo tak obvyklé jako dnes. Sám se několikrát osvědčil jako schopný detektiv a často býval žádán o pomoc. Jako lékař se zúčastnil burské války. Byl i kazatelem a misionářem. Jeho největším úspěchem bylo vytvoření postavy Sherlocka Holmesa, která si brzo získala mezinárodní uznání a trvale svého tvůrce odváděla od jiné literární práce, které on sám dával přednost. V jedné povídce Conan Doyle dokonce dopustil, aby byl Sherlock Holmes zabit, ale rozčarování čtenářů, lidé začali po svém oblíbeném hrdinovi nosit smutek a bombardovali autora protestními dopisy. Donutilo ho postavu slavného detektiva opět vzkřísit. Sherlocka Holmesa zná celý svět, neví se ale už tak obecně, že jeho tvůrce kromě mnoha jiných prací napsal například i historii burské války. Vytvořil ostatně i další nezapomenutelné postavy, které přecházely z jedné jeho knihy do druhé. Například postavu profesora Challengera nebo brigadíra Gerarda. V některých jeho knihách najdeme vědecko-fantastické příběhy dávno předtím, než se tento druh literatury sformoval jako samostatný žánr. V pozdějších letech napsal i několik knih o spiritismu. Arthur Conan Doyle jako první veřejně vystoupil pro změnu korunovační přísahy ve snaze odčinit křivdu vůči anglickým katolíkům. První varoval před hrůzami letecké a ponorkové války. Byl horlivým propagátorem stavby tunelu pod Lamaňským kanálem. Z jeho popudu byly do anglické armády zavedeny ocelové přilby a námořnictvo bylo vybaveno moderními záchrannými pásy. Patřil k zakladatelům spolku pilgrimů,
který měl posílit angloamerickou vzájemnost. Byl předsedou Spolku pro reformu rozvodového zákona a jeho účast na pověstném Edileyho případu přiměla anglické ministerstvo vnitra ke zřízení apelačního soudu. Napsal ve své době proslulou odpověď Bernardimu a jakoby na okraj veškeré ostatní činnosti i šestisvazkové dějiny první světové války. A tak Sir Arthur Conan Doyle patří nejen literatuře. Angličané ho právem považují za postavu mezinárodního významu. Byl občanem celého světa a zároveň vzorem konkrétní angažovanosti ve prospěch svých spoluobčanů. Věřil v suverenitu bystrého zdravého rozumu. Celý život byl zastáncem spravedlnosti a hlasatelem snášenlivosti mezi lidmi.